Čau u nového videa, natáčím nějakou kravinu. A koukejte, počkej, jen si... Ne, to... Počkej, tak se rozumíme. Vana! Já jsem chtěl něco... Ne, bobule! Zmenšený! Nemůžu! Ne, tak je to! Bože, už jsem tu všech. Raketa. Ale počkej, já vám se něco chtěl ukázat. Ne, ma... Kurňa. Už, vana. Je... O, nový rekord. Ne, to nesnaží. To dětka, ne. Ale neřík o mě. Ne. Uf, nedostřelujeme. Už jsem tady. Ježiš, ne! O, dobře. Ale proč já jsem malej? Dvě rakety. Ne, dobře. Ne, raketa! Žiju. Ty bogo, malej je úplně na nic. A, už jsem přišel. Zase raketa. Ne, zase cigosu. Cigosu. Dobře, žiju. Já už jsem ne, tak to. To je ta babka, která mě vyhazuje. Je do vzduchu! A už on byl tam. Ne, já jsem chtěl vanu. Už jsem ve sto poschodí. Boha, vana. Co to je? No tak, a už. To je? Proč jsem tak tlustej? To jsem si nebyl, to jsem si neviděl, to jsem poprvé. Co to mu je? Já nemůžu. Ale já se musím schopit toho. No, tak už. No, konečně. No, spadni dolů! Ještě jeden, no, teď. Magoni! Bože! Tak... Co mu je? No spa... No sláva... Ne, co zraky tam? Baba, ne! Ne! Zase jsem se zmenšil! Ten nejde... A nestřílej po mně! Vana! A tam nepůjdem. Ne, zraky tam! Kde to se sem seklej? Už jsem tlustej. Bože. Pojďte. Kde jsem? Vana. Hej, já jsem nebyl vanou. Ne. Ne. Tak, rozbím to. Jo, děkuju, to rozbilo mě. Ne, já to umřu. Uf, nesplesknu. Zase baba.
Kelávka. Jdeme dál. Ježiš, co to je? To musíme... Bomba! Ne! Bomba! Ne, on už je zastřelil. Takže došli jsme do 154. Jo. Takže do 154. Konec videa!